Ahoj děti! Stranu 54 nadepsanou E7 zakončíme druhým cvičením. Podobné cvičení už jsme dělali, takže ho zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, přečetli jste si nejdříve zadání. Správnou možnost označ křížkem. No, a četli jste. Při výprodeji se zboží vždy zdraží. Tady je důležité slovo zdraží. Je to pravda nebo ne? Výprodej. Při výprodeji jdou ty ceny dolů. To znamená, že se zlevní, takže ne. Jedeme dál. Za venkovní teploměr v drogérii zaplatí méně než za venkovní teploměr u skrblíka. Takže pozor, musím se jít podívat do drogérie a ke skrblíkovi a budu porovnávat venkovní teploměry. Takže drogérie, skrblík, venkovní teploměry. Tady stojí 14, venkovní teploměr, tady stojí 20, ano, 14 je méně než 20, takže jestli tady je psáno, že zaplatíme méně, tak je to pravda. Za venkovní teploměr v drogérii zaplatím o 7 korun méně než za venkovní teploměr u skrblíka. Aha, takže to, co jsem porovnával tady, teďka ještě o kolik? Tady říkají o 7. Já se vrátím do, toho, do těch obchodů. Takže 14, 20, abych zjistil, o kolik méně musím to... Od sebe odečíst, takže 20 minus 14 rovná se 6, takže ne o 7, ale o 6 korun méně. Tak, takhle, tak. To je můj názor. Kontrola, je to zelené, svítí to zeleně. Mám to dobře, a co vy? Výborně, také to máte správně a teď mě napadá, tady je možnost na těch obrázcích porovnávat a sčítat a očítat různé možnosti, různé teploměry. Zkuste vymyslet nějakou úlohu sami.